Vážení přátelé a kamarádi, tak jedeme do Hořína. Já jsem si to tenkrát vyfotil, no a ono se mi to vymazalo, počítač mi to vymazal. Začneme zvonku. Pán bydlí jako v železích Francouz, na kterým jezdím. Když má platit Francouz, jo? Skoro breší. A poprvé mi to bylo to, jo, ale teď už se tomu směju. Tak přepínám, jedem. Vozečka jsou úplně nový ty, jo. Odbočte doprava. Nový předpisy. Turisti, když nebudete mít zaplacenou pojistku ten den do toho dne, máte splatnou. Zaplatíte ten den, musí to mít pojišťovna na účtě. Chodím. Do banky, který to má kooperativa, to je spořitelná, a tam to má hned za minutu. Ale přesně. No a bude to, jo, policajti to budou vidět, že nemáte zaplacenou pojistku, ještě jak vám dají pokutu.
to on se stát. Hůr, čím dál tím horší. Všech se naštve, pánové a dámy, půjde do důchodu. Jo. Začne trénovat na kole a pojede na výlet. Třeba na rok, na výlet. Disk, to psalo plný disk, tak jsem nemohl. Tak od hlášky od pojišťoven jsem nemohl odeslat, protože to nešlo. A tím to říkám Praze. Tím pádem mi pojišťovna nemohla peníze. To posunuli do 27. ne 3. My píšou, že do 30. splatnost, ale před banku a to, tak do 3. nebo do 4.
greșa e tam. Arăciția cu ce șpârce iar.
dá aqui pro lado.
Vážení, a tím se loučíme. Jo, tak ahoj.